Byl to těžký zápas plný běhání a soubojů. Liberec tak hraje. Věděli jsme to, že hrajou jednoduše a rychle nahoru. Viděli jsme, jak potrápili minulý zápas Spartu. Je to klub bojující furt o Evropu, takže od nás to chtělo co nejlepší výkon a myslím, že první půli to nebylo takový, zbytečně jsme se zbavovali balónů. Myslím, že byly ale šance na obou stranách, že nikdo nevyužil a pak vlastně po jejich chybě jsme se dostali do vedení a rychlej druhý gól a pak už si myslím, že jsme vzadu to zvládli výborně, když nás na chvíli zamkli. A pak z nějakého, nevím jestli přímo proti útoku, ale z našeho útoku padl třetí gól a v pohodě jsme to zvládli. Myslím, díky tomu, jak nás pak hnali lidi, že poslední 10 minut bylo úplně nádherně odehraných a takhle bychom to měli zvládat. Upřímně asi nenapadlo. I po tom prvním poločase oni tam měli hned z začátku šance a spíš jsem si v hlavě říkal, že když dáme gól, že to zkusíme dovíst do výhry 1-0. A naštěstí jsme přidali góly a kluci vzadu to výborně odbránili. Myslím, že to byl super výkon ode všech potom. Takže před zápasem mě to nenapadlo, ale o to slabší to je. Myslím, že jsme pak vyhrávali souboje, byli jsme pak aktivní dopředu. Nabíhali jsme a hlavně to, co myslím, že to bylo podobné jako zápas tam, že jsme se druhý poločas sklidnili, zjistili jsme si, že si umíme dát balon po zemi a že si umíme nahrát a ne se pořád zbavovat balonu a je vidět, že když se do toho dostaneme, že ten fotbal tady hrát umíme, takže musím říct, že bylo dobře, že jsme proměnili svoje šance a je jsme do nějakých obrovských nepustili a co to tam stalo, třeba Krchyho střela na Huga, tak Hugo pochytal a sebral hodně centrů a obrana centry odvracela úplně s klidem, takže myslím, že to byl takový komplexně v tomhle dobrý výkon. Bavíme se nějak tak průběžně, ale že bych přímo probíral budoucnost, to ne, já to mám v hlavě tak, že mi končí hostování, vracím se do Sparty a co bude potom. To se uvidí, to je samozřejmě asi na trenérově nejvíc a na vedení Sparty. Ne, to nemáme. Já si myslím, že teď se hodně střídáme, že to není jako třeba na jaře, kdy jsem měl všechno. Teď se hodně střídáme, takže to ani v podstatě nestojí na jednom hráči. A myslím, že dneska i Puška mají 4, takže je to takový vyrovnaný a samozřejmě jsem od sebe čekal víc branek třeba, ale je to taky přesně tím, že je nás tady víc, takže ta minutáž není to vždycky od začátku zápasu, takže je dobrý, když se zastoupíme, ale soutěž nějakou v tom nemáme, myslím, že každý jsme rádi za každý gol. Jo, bylo to hezký. Připomnělo mi to právě loňský jaro, kdy se nám tady dařilo a lidi mohli chodit aspoň v malém počtu. A musím říct, že jsem to upřímně ani nečekal, že to bude takový rozdíl, ale hodně nám to pomohlo. Myslím, že i po tom, co jsme pak dali góly, tak lidi to ještě víc nastartovalo a my jsme se jim chtěli ukázat, že umíme hrát fotbal a ne to jenom dokopat. Takže ani jsem nečekal, jak to bude pro nás přínosný a jak se nám pod tím bude hrát líp. Jo, já jsem to bral tak, že to byla v podstatě moje akce po tom, co mi to Bedy hodil a soupeř udělal chybu a já jsem chtěl si obhodit brankaře, ten mě sfouloval, tak jsem pak si tu akci chtěl dohrát z penalty. Hned jsem si to bral, je nás určených pár hráčů, já jsem byl jeden z nich, takže jsem si to hned bral, chtěl jsem dát gól. Věřil jsem si na ní Necka i Květák, jak se mě ptali, jestli si ji vemu, já jsem si hned bral balón, takže tam nebyla žádná diskuze. To s tím na mě nechoďte.